tak jsme kráčeli samozřejmě v tom průvodu 17. listopadu až na Národní třídu, tak to všechno jsme měli z první roky a vlastně v sobotu ráno, když jsme se z toho tak trochu zpamatovali, tak začal prostě velký fofr. Václav Havel se vracel, že večer do Prahy, měli jsme nějakou schůzku, myslím, v Realistickém divadle. A vlastně zakládání Občanského fóra začalo v neděli 19. přes den, kdy jsme se sešli u něj doma. Ještě celá řada dalších lidí a tam se o tom debatovali, vymýšleli jsme název, začal se psát i ten úvodní text a organizovat, kde vlastně se sejdeme, jak se budeme jmenovat, kde se sejdeme, kdo, koho tam pozveme a kdo by to měl nějakým způsobem jako reprezentovat, že jsme dávali vlastně dohromady tu 21, tak jsme si k tomu chystali takový scénář, no a vlastně to odpálení nebo odstartování nastalo ještě ten den večer, když myslím Petr Čepek nám nebo kdo pomohl zajistit činoherní klub a tam Václav Havel chtěl, aby vlastně jakoby tu roli toho, kdo zve na pódium, sehrál jako ten nejmladší, což jsem byl já, aby to byl chartista, že jo? Aby jako tam byla ta kontinuita s chartou 77 a s opozicí, takže na mě jako připadla ta role těch přivítat všechny a těch 21 lidí, které jsme dávali tak dohromady předem v tu neděli, postupně zvát na pódium. Že ono. A když tu roli konferenciára jsem jako ukončil, nebylo to pro mě jednoduché, měl jsem obrovskou trému, protože to divadlo bylo plné za prvé, za druhé nebylo jasné, jestli tam nevtrhne policie a celý to hned neukončí. Tak jsem sehrál, i když to pro mě, znovu říkám, jako starýho trémistu nebylo jednoduchý, no pak jsem předal samozřejmě mikrofon a slovo Václavovi Havlovi a on už to začal říkat a takhle vzniklo Občanské fórum, čili byl jsem u toho shodou okolností. Vzpomenete si na to, kdo přišel s nápadem nazvat to právě Občanské fórum, bez jednem odkazu předpokládám na německé Nové fórum, které už v té době existovalo? No, myslím si, že to slovo fórum, tu inspiraci z východního Německa, že to přišel s tím Honza Urban, jestli se nepletu, s tím slovem občanský, to bylo, myslím, Václav Havel. Vzpomenete si, kdy jste poprvé uviděl Václava Klause? No, tak ano, nejsem schopen říct, jaký to byl přesně den, ale fakticky jak začalo Občanské fórum pracovat, že jo? Jsme možná jestli den, dva jsme byli někde v galerii u Řečických, ale tam bylo málo místa, takže Mánes taky, že jo? Ale pak se to vlastně přesouvalo do Laterny Magiky, tak jeho jsem poprvé viděl v Laterně Magice, ale už vlastně v těch prvních dnech, které následovaly, řekněme potom 19. listopadu, tak jo, to vlastně ty dějiny se strašně zrychlily. Jsme prostě ráno jsme vstali, nevyspali, že jo, a začal fermol, který končil někdy tak ve 3 ráno. A spalo se tak ty 3-4 hodiny, ne víc. A vím, že vždycky pozdě večer, nebo i někdy v noci, když už tak jako jsem odcházel domů a ještě jsem si připravoval zase podklady na druhý den, tak mě vždycky volala Rita Klímová. Že tam máme jeden deficit, že prostě máme jednu slabost, nemáme mezi sebou ekonomii, což měla svatou pravdu, protože jako řekněme zásobárna ekonomů v tom chartovním prostředí byla velmi slabá a bylo to prostě několik šikovců podle Otyšika, ale asi prakticky nikdo, kdo by přemýšlel trošku jaksi v kategoriích přelomu 80. 90. let. No a že existuje jakýsi Václav Klaus, že bychom ho určitě, říkala a tlačila Rita Klímová, měli vzít mezi sebe. A já pak vždycky ten druhý den jsem to někde tak jako otevřel v tom krizovém štábu s Havlem a s dalším, hele, volala mi Rita, tak že tu je nějaký Klaus, kterýho bychom měli jako vzít mezi sebe, že je to výborný ekonom. A myslím si, že asi dvakrát to bylo odbitý jako mávnutím rukou, protože Havel se s Klausem znal ještě, že jo, z tváře, na rozdíl od nás, který já jsem ani neznal, nevěděl jsem o něm, byla to teda inkognita pro mě. Tak
No, ale vlastně ten tlak byl intenzivní. Myslím si, že ještě tam nějakou roli taky se začal sehrávat Ivan Havel, bratr Václava. No, tak jednoho dne prostě zase to najednou byla zpráva, že Václav Klaus je anteportas Laterny Magiky, že prostě je nahoře, čeká, že pustíme prostě dolů, že tam bylo několik takových zábran, abychom mohli pracovat, že tak tam nemohl úplně každý, že byly prostě různé hlídky, některé ty dveře byly zamčené. No tak jsem se sebral, šel jsem mu odemknout, no. A už to bylo, už to bylo, přišel dolů. A teď začal nám to vysvětlovat, jako co jeho synové doma říkali tomu. Tak to začalo být zajímavější. No, to o tom nebudíš pochyb. Prostě bylo to mimořádné osvěžení. Nejenom bych řekl z toho ekonomického hlediska, kde ta kompetence byla nespochybnitelná, ale i takový ten jako drive a kritika, že jo. Tak Václav Klaus byl ministr financí ve federální vládě, že jo, vlastně velmi rychle tam nastoupil, byl vlastně součástí ty vlády. Byl kooptovaný, jestli si to dobře vybavuji, a pak... porozumění byl kooptovaný do parlamentu a byl to jedna z těch dynamických osobností vlastně té federální vlády, asi nejvíce dynamická, nejměla prostě ten drive od samého počátku, jak jsem říkal. A já jsem ho tehdy vnímal především jako člověka, který bude takovým autorem vlastně nějaké ekonomické reformy. Prostě v tom kontextu, jak jsem se já o něm dozvídal, když mě Rita Klímová, jo, volala, nebyly ještě mobily, že, či ona pak volala opravdu v noci domů, si teď jako to vybavuju. Že. Tak jako prostě, že to bude jakýsi Ludwig Erhard, jako kdybych chtěl použít nějaký příměr vlastně k Německu po válce, který prostě s tím Adenauerem, jako Václavem Havlem, tady jako může vlastně být jako otcem takové té reformy a že jako prostě tady bude nějaké rozdělení těch rolí. Ale bylo evidentní tím, že vlastně Havel šel na Hrad a byl prezidentem, čili prostě prezidentem jako všech, jo. Takže jako ten model Adenauer-Erhard prostě jako nebude úplně takhle fungovat, nehledě na ten docela komplikovaný osobní vztah. Tak prostě se rozhod kandidovat. Jo. Já jsem jako za Hrad byl delegátem toho hostivařského sněmu, tak tam jako přijíždím a teď byli dva kandidáti, si pamatuju, že jednak kamarád starý Martin Palouš, který já jsem znal z Dizentu, hrozně prima, fajn kluk, do dneška se vlastně kamarádíme, a Václav Klaus. Tak jsem tam, si pamatuju, že jsem měl nějaký oběd, kdy jsme s Klausem tam byli v restauraci a já mu říkám, hele, my jsme si tykali už, ale se jako od těch začátků, jako jo, já si myslím, to nejde, ty nemůžeš být takhle jako Adenauer i Erhard dohromady, jako jo, to nezvládneš. A on tak jako se na mě podíval, říká, klid, zvládnu. Tak já jsem se tehdy rozhodl, že budu volit. Jo. Já pak tam vystoupil, že byli vlastně měli, ty kandidáti měli ten předvolební projev, že jo, Martin Pálo už tam vlastně říkal, no já to ani moc dělat nechci, ale když jako potom tolik toušíte, tak to břímě jako na svá bedra vezmu. No zatímco Klaus, který si předtím objel republiku, tak tam prostě jasně řekl, co chce, co potřebuje, co ta země potřebuje. Bylo to velmi přesvědčivý a jsem se rozhodl, že budu volit Klause. A zdaleka jsem nebyl sám, že jo, ten výsledek byl docela jednoznačný. Já si to jenom posunu.